Abych na Bčko. Bomba půjde k zemi, dokonce při pěti žijících hráčů LG. Teďka je otázka, jestli se LG podaří tady ten retake. Tady je ještě rychle postavený boost, to bude překvapení pro LG, co nebudou čekat. Podívejte se na to! Mezi tím, co dva hráči LG dokázali získat kill, tak Dennis to vrací zpátky. Dennis a Krims, a teďka všichni hráči LG jsou u sebe a Fanatici mají teďka velké problémy. Zatím tady probíhají trady a nakonec zůstává JW proti Ferovi. Fer versus JW. Fer zkouší fake defuse, JW skočil do vody a teďka kdo trefí tu hlavu? Je to Fer a myslím, že tady času bude dost, takže LG vyhrává první kolo v grand finále. Pěkná práce FNX, tam... Wow. What the fuck is that? V tomto případě ale JW už rýchlo utěká k tým dverám, tu se stretne s jedným z hráčov Minocity Gaming, vidíme tu na zatváračky, otváračky, o něčo úspešnější, nakonec JW, nakonec je Golzera, ještě peknou dierou pozdravuje takto cez tuto maličku dieročku. Podívejte se, kde je Fer. Fer je tady hodně vepředu. Uha, to je zajímavé. Deagle, v jejich podaní jsou nesmírně smrtelné. Někdy mám taky pocit, že s tím Deaglem vedět ještě horší, jako s Kalachom či Javebkom. Teraz ale tam bude All of My... To je přesně to, co jsem povedal. Pozerá velmi dobré, komentuje. Toto full auto FNX bude potrestané, ale spolu aj s Flashom, ktorý zabíja svojho spoluhráča a Lovmeister teda nepríjemne ukončené kolo. Fallen. No. Dani, to sa naozaj nebolo vôbec čo riešiť. Flasha ešte môže trošku pokúsiť sa, ale náboje sa míňajú, v Deagle je málo, ale ešte to... Toto naozaj nebol. Toto naozaj Flasha nemohol mysleť vážne. Čo by tu museli urobiť LG, aby to zvládli a nakoniec z toho situácia Fallen versus JW. AVP proti Kalachu a pozrite sa na to. Tak toto pokiaľ by... A to, to si robí srandu. Ale zdá se teda nakonec, že to bude situace, kdy JW si poradí Coldzera. FNX zachraňuje, JW je mrtvý. Uvidíme rychlý prechod na to Ačko, na ty dlhé ještě ten z hráčů týmu Fnatic. Olof Meister si poradil s takom. Rychlý prechod na A. Uvidíme plant. Nakonec asi ano, FNX si poradil aj s Flashom. Pokračuje FNX, další hlava. Tak toto je neuvěřitelné. Olof Meister jako Clutch Meister. Víme dobře, co dokázal s pištolkou prvé kola včera v semifinále. Neuvěřitelné se mu zatím darí. A je z toho situace FNX, který má iba s 5 heltami, s bombou a s vestou. Velmi ťažké kláškovo pred sebou, Olof Meister a Krims, veľmi veľa heltov, Krims defusky, Olof Meister Vesta, toto bude veľmi ťažké, 19 sekúnd do konca a toto nevyzerá pre neho vôbec dobre. Toto pre neho nevyzerá vôbec dobre a myslím, že z tejto situácie jediný, ak vyviazne, bude rýchly skok na bečkový plant. A otázkou ostáva, ako rýchlo sa tam budú vedieť stiahnuť hráči týmu Fnatic. Aj sa to deje, FNX plantuje bombu, čo je veľké plus, čo sa týka financí. Ale FNX ešte dáva, Olof Meister a končí FNX! Tak toto si nebol ace! To byl dokonce ace! Jeden z hráčů týmu Luminosity, no a dokonce ještě je dole. Podívejte se, kde už je Fer. Tak. Fer je teďka už momentálně na hevnu a už může spát. Kde jsou všichni hráči Fnatic? Okamžitě nachází jednoho z hráčů, plus ještě tako přidává kill. Na Denisovi Fer přidává ještě jeden na Flashovi a zůstává poslední Olof Meister proti pětici hráčů LG, kterými jsou Dennis, Olof a Krims. Tako tady najde jednoho z hráčů, tako posílá hlavu Denisovi. A situace 2 versus 2 je pořád hratelná a my tady možná uvidíme prodloužení. Pokud se nestane, tako přidává ještě jeden kill na druhém sajtu. Tako double kill v tomhle kole a zůstává poslední Olof proti dvou hráčům. God, tako. A najednou slyšíme i fanoušky v Katovicích, jak hecují pro svůj tým. Oba dva hráči Luminosity Gaming mají hodně málo životů, ale proti ním stojí Olof s VIPem a Olof teďka potřebuje si zahrát na boha, aby tohle vyhráli. A FNX vidí, kde Olof je. Podívejte se na to, chvíle napětí a FNX tady ukončí tohle kolo a my uvidíme prodloužení na první mapě na Overpass. Olof Meister i Krims, obě dva mají po 100. To nevyzerá vůbec dobře. To vyzerá dobře. Olof tady trefuje flickshot na Coldzeru a teď je to všechno na takovi, který se stal hrdinou minulé kolo, ale může se stát i teď. Stojí proti němu Krims, který má plný život a takhle vyhrává kolo proti Krimsovi a 16-15. Tak vtipný Nix, tak neuvěřitelným gameplayom jsem už dlouho neviděl. Naozaj, to... Někdo si dať do Niku prostě názov jedla a robiť takéto veci, klobuk dole, tomu hovorím. Se už nebudu Detain, ale budu Burgertain. Třeba mi bude pak CS líp. Burgertain, tak já budem Krumka, já budem kapitán Krumka. Kapitán Krumka. Že by nakonec nie, ale toto je nepríjemný. FNX sa teraz trošku s USPčkom pomysoval. Dennis pokračuje, Coldzera je mŕtvy. Tu na blízko ešte Fer, pekný hitnutý flasha na 18, ale to ešte nič nemení. Fallen iba so 14. Rýchly pekot a bude to nožík. Zaro Benuo a v tomto momente Fer, ktorý si 500 dolármi a veľmi pekným killom zabíja. Ale LG vyhraje kolo. LG, taktická pauza z jejich strany možná prišla i trošku pozdějc, než bych čekal. Fallen tam o něčem mluví. Těžko říct, co teďka může říkat svému týmu.
Este je... calaponta pere pentin individuo. Enchilados. Enchilados. Ale napriek tomu tako, otváračka na Denisa a Tunafer, ktorý týmto skackajúcim spôsobom ešte môže, ale... Tepelne navádzané, koho? Koho, hečko? No Olohmajstera, koho iného, naozaj, pozri sa, ešte tu. Okej, okay, nechám príde Fričo. Ešte nejaký nozum. Ja nám ešte hodím molotov. Ešte! Jak to vy? Pre Krist. A ešte ho zastrelí AWP-kom, to je normálne hra mačky s myšou. Neviem absolútne nijak ináč to pomenovať. Až na to, že to je jenom jedna kočka a 5 myší. Už mají mezi tím měli spoustu času na to si vyběhnout na pozice, které jsou dobré. Navíc už se tam přiletělo nepříjemné hečko. Krimsale tady našel Ferexa, JW a Flashe, každý po jednom fragu. A teď už zůstává poslední Fallen. Fallen získal první hlavu, ještě přidal druhou. Dokáže se Fallen stát hrdinou? Ne. A kdo mu v tom zabrání? Kdo jiný než Olofmeister? Ženě. Na keši, tak jsme se shodli o tom, to vypotám. On má zbraň. Zavolejte security. V tom případě já říkám, že si myslím, že LG vyhrají a možná uvidíme, jak dopadne tohle kolo, protože Coldzera se toho vůbec nebojí a ho totálně vytáhnul mit a plus ještě FNX. Ale FNX no. Přidává dvě hlavy a LG ale no. Jsou zpátky. Málo sekund, takže musí napřed tomu jít proti této preváhe na Ačkovom plente, ale úspěšnější aj znova Flasha Coldzera nemá šancu FNX, poslední 4 sekund do konca. Sekundy. Bomba bude použít a FNX by tu vyřešil tuhle situaci. Jeden z hráčů. Hlavně to vypadá, že ten fake bomba úplně nevíde, protože už jsou tam sice tři hráči, ale Fallen a Coldzera dělají boží práci, protože Coldzera tady má double kill, sice hodí, ale i v molotovu si pro ten frag přijde. Zapálený pro hru řeší tuhle situaci a 5-0 pro LG. Ještě bomba půjde k zemi, takže tady je určitá šance, že by Fanatic mohli vyhrát tohle kolo, protože LG teďka čeká retake 4 versus 2, ale budou to mít Fanatici opravdu hodně těžké. Denis s Vipem, Krim s AKčkem. Bude to hodně těžké, smoky tam trošku zdrží ten postup LG, než se LG budou moct dostat na site. Dva jdou z banánu, jeden z CT, jeden z ruin. Bude záležet, jestli Denis tady trefí tu střelu nebo ne. Denis neví, kam se koukat dřív, jestli na banán nebo do ruin. Denis tady trefuje první střelu, plus ještě Krim střídává jednu střelu, Krim střídává ještě jeden. Coldzera ale zabíjí Krim zajka, je to Coldzera versus Denis, takže výborná práce od týmu Fanatika, bomba už stíká velmi rychle. Denis smysluje střelu a bude tohle Coldzera stíhat, nebude. Čelit neskutočnému náporu ze všech stran, ale to se mu darí. Nakonec Denis úspěšnější, pravděpodobně někde z červené alebo hore z domu a FNX teraz ešte robí čistky na tomáčkovom plente. JW teraz nejaký zázrak komisu, ale Denis to naprava. Tak toto je veľmi ťažké pro Fallena. 2 versus 1. Dobrý dva hráči na tom plente, bomba bude položená 3 sekundy do konca. To je proste neuveriteľné. Fnatic v tomto prípade naozaj s ich plentami sú neskutoční. Ale toto... Toto bude veľmi ťažké, nevyhrateľné Fallen. Pozrite sa, čo spravili tí Fnatic. Toto je súhra. Fair si poradili jak s Denisom, tak s JW a toto je situácia, ktorá celá padá na Krimsa 3 versus 1. Všetci traja hráči, ale tým Luminosity King majú pomerne málo a pokiaľ si práve poradí s Farom, ktorý má najviac, by to ešte mohlo byť veľmi zaujímavé. AWP-ko a M4, ktorá tu načeli týmto double kill, pozrite sa na to, toto full out, to si skoro poradil. Krims aj s posledným FNX, ale nakoniec nie. Ale opäť zase žiadny pořádný nákup na strane Fanatic, navíc ešte tako tady otevírá na Krimsovi, ale vypadá to, že zbytek týmu tak se poběží přes ten short. Tako tady pokračuje ve svém úřadování, ještě může získat jeden kill, ještě možná přidá čtvrtý, 4 fragy pro Taka. Toto bude zaujímavé, ale stále veľmi vyhrateľné. Fallen, ktorý má 100 healthov, v tomto prípade by som tu AWP asi nechcel brať na jeho mieste. A je to tak, zvyšuje ste zájem štyrku, je si veľmi dobre vedomý toho, že hráči Fnatic majú veľmi málo v tomto smoku pripravený JW. Tento východ cez ten smoke bude pravdepodobne, že by to mohla byť kompletný trik Fnatic toto kolo. Trik, magic trik, JW, pozrite sa, čo vyťahol z rukava SIčko a nepríjemne Denis ukončuje tento Fortnite. To je tretí hra po sobě, ktorá má skoro 12-3. No. Flasha v baráne a čeli Čezetou, veľmi malo healthom Fallenovi, ktorý musí utekať, ale cez ten rošek to nesíhne preskočiť a veľmi easy kill pre Flashu a Flasha, ktorý cinká hráčovi na tom plente, pozrite sa na to, toto bude nepríjemné, 17 versus 13, tak toto bude veľmi ťažké a Flasha úspešnejší, ešte k tomu aj defusky. Je to presne to, deje sa to znova, oh no. All happening all over again, v tomto prípade naozaj, Luminosity Gaming to cítia a ja zase cítim Snetiku tú obrovskú silu a tie kola, akým spôsobom vyhrávajú, sú na neuveriteľnej úrovni. A ja mám taký pocit, že toto bude pre Luminosity Gaming ešte veľmi ťažké dotiahnuť, pretože toto sú kola, kedy vidíme, že Fnatic nedávajú ani len najmenšiu šancu týmu Luminosity Gaming urobiť čo i len nejaké trošku zaujímavejšie kolo. A pozrime sa na to, Jirka Král. V tomto momente naozaj vidíme celú nejakú asi našu youtuberskú scénu československú. Přibany ho poval jak králík na ten site. Ježiši Kriste. Už je tam niekde na tom strede, hráči sú si toho vedomí, hádam. Uvidíme split nakoniec na to Bčko, čo nie je úplne ideálne pre Luminosity Gaming, pretože tam sú práve na Bčku dva ľudia. Na tom CT štarte jeden potom... Podívej sa na radar, oni sú přímo vedle sebe. Ježišmarja! To nejhorší pocit celkově.
Když víš, jak seš blízko a jak seš daleko, JW vypíná Fallena na midu krásnou střelou a jednoznačně dává najevo, jak chce, aby tahle hra skončila. Ještě tady je Flasha, Flasha vypíná FNX, Flasha ještě přidává double killem Coldzeru a ještě může přidat třetí, ano, přidali třetí a nakonec eventuálně uhořel ve své vlastní drzosti a tady ještě Tako zabíjí Denise a pak je to JW. Denise si vzal zrovna granát do ruky, to znamená, že tenhle fight jednoznačně vyhrá Fallen a ještě je tady Flasha a Flasha pouští spray a double kill na dva hráče LG. Možná tady získá ještě třetí kill, Flasha možná právě vyhrál Fanaticum celé tohle kolo a my uvidíme 15. bod na straně Fnatic, protože poslední zůstává fair. A teraz se dostáváme do grandiózneho finále, kedy za stavu 15-14 může Luminosity Gaming vyžiadať si ten overtime a ještě map point, alebo na opačnej straně ještě uvidíme Team Fnatic, který může jít s víťazstvom tohto grand finále. Ale aby se to ještě trošku napínavější, tak tady máme točící kolečko. A když se to kolečko přestane točit právě teď, situace je pořád stejná, JW tady získává pick do smoku. A když se podíváte na mapu, tak vidíte, že bomba putuje směrem na B, tak ještě našel JW. A je to 4 versus 3 na Bčku, zůstává poslední hráč Fnatic, kterým je Krims. A ten bude čelit náporu 4 hráčů, kterým jsou zbytek LG až na Fera. Takže teďka všechno záleží na tom, co tady Krims udělá. Teď už se LG rozbíhá a Krims tady pouští spray, získává jeden kill a nakonec Coldzera mu v tom zabraňuje. FNX tady střílí do smoku, byl to Olof za tím smokem, který mohl něco udělat. Olof posílá Coldzeru k zemi, zbývá dokonce kola 20 vteřin. Flasha Olof, FNX a tako proti sobě. Olof teďka momentálně běží do ruin, bomba již byla položena, to znamená, že tady je ještě šance, že by třeba bomba mohla ukončit kolo. Ale podívejte se na to, FNX vypíná Flashu a teď je všechno na Olofovi, na nejlepším hráči na světě, jestli se mu podaří vyhrát tohle kolo a celé grand finále pro svůj tým. Olof tady čeká, jestli FNX vyjde z toho dárku, ale neví, že ještě jeden z hráčů je nalevo a vypadá to 32 životů. Olof je tady v neuvěřitelně těžké pozici, tohle přece nemůže vyhrát. Tohle je nevyhratelná pozice, ve které Olof se nachází a je 15-15 a my uvidíme prodloužení. A LG drží. Panouci skandují Virtus Pro. Virtus Pro, hej? To je Virtus Pro. Tak, plný spodek, pravděpodobně Poliakov, absolutně logicky. Tak agresivní a drzí hráči týmu Fnatic jsou, takže on ještě z té štartu, prosím pekně, 55 sekund do konca kola čaká na ten výsun jedného z hráčov týmu Fnatic. Tak, to výsunanie je v tomto prípade naozaj legit, ale JW obozretne nejde, pozri sa na to, on tam čaká, on proste vie, že tam ten hráč je a teraz nám trošku technika zlyhala, ale iba na stotinu sekundy, takže sme späť a 4 versus 4, FNX, ktorý si myslí, že tu je niekde skloný JW, ale pritom niekde úplne inde a toto bude veľmi jednoduchý frag pre JW, traja hráči proti štyrom a nám tu začína dosť blikať výkričník. To znamená, že okamžite prichádza do nechutné. Ale v tuhle chvíli Fanatici se rozhodli, že půjdou na Ačko. Flasha posílá FNX k zemi a najednou to vypadá, že jsme blíž, než chceme být, protože 4 hráči Fnatic už jsou na sajtu. Bomba za chvíli půjde k zemi a teďka záleží všechno na tom, co tenhle zbytek hráčů udělá. Olof půjde tím směrem, kde celou dobu Tako čeká, ale ve chvíli, kdy se nám Olof blíží, tak dva hráči ukončí jeho snahu. A teďka Coldzera a Fallen, dva hráči, na kterých stojí výhra, anebo prohra Flasha a je to konec, Fanatici se stávají vítězi. A majstrami. BO 500, 3-0 proti LG. IEM Katowice 2016. Šampioni IEM Katowice 2016 po neuvěřitelné hře. Neuvěřitelné zklamání, ale je na straně LG. Ale chápeš krásná toto? Cesta turnajem, nádherné hry, vyřazení Navi. Ale bohužel na Fanatiky to nestačilo ani na jedné mapě.